Nejvýnosnější třída aktiv byly historicky akcie a jedna z nejvýnosnějších potřit byly historicky akcie malých firm, small caps. Index SP 500, který reprezentuje 500 největších amerických firem, měl od roku 1929 návratnost okolo 10 ročně. Oproti tomu akcie malých amerických firem vynášely v průměru 12 ročně. Rozdíl 2 se může zdát bezvýznamný. Jenže, když vezmeme v potaz investiční horizont 30 let a složené úročení, může jít o omračující částky. 100 000 korun investovaných při 10% návratnosti, čili jakou měly historicky velké americké akciové firmy, se nám zdvojnásobí v průměru zhruba každých 7 let. Pokud máme 30 let čas, zdvojnásobí se naše počáteční investice více než 4 x Ze 100 000 poprvé na 200, pak na 400, 800 000 a nakonec na 1 600 000 korun a více. Pokud bychom ale těchto 100 000 investovali do malých firm a zhodnocovali by se o 2 body ročně více, čili o 12 ročně, zdvojnásobuje se náš majetek v průměru každých 6 let. Za 30 let se nám tak může zdvojnásobit až 5 Místo 1 milionu a 750 000 korun bychom získali skoro 3 miliony korun. To je dost markantní rozdíl, nemyslíte? Investice do malých akciových firem tak rozhodně stojí za zvážení. Proto se v dnešní epizodě podíváme na to, co to jsou small caps, proč jsou výnosnější dále a to vás nejspíš bude zajímat ze všeho nejvíce, jak zachytit nadprůměrné výnosy těchto firem a podíváme se i na konkrétní ETFka. A nakonec jaká jsou rizika a úskalí při investování do malých firem. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční Bramboře. Úvodu jsem nastínil, že malé americké firmy byly historicky výnosnější. K tomuto závěru mimo mnohé jiné dospělí nositel Nobelovy ceny Eugene Fama z Univerzity v Chicagu a jeho kolega Kenneth French při zpracování třífaktorového modelu, který až z 95 vysvětluje výnosnost portfolia. Vyšší návratnost malých firm je tedy akademicky proskoumaný a prokázaný jev, u kterého se dá racionálně předpokládat, že bude přetrvávat do budoucnosti. A to nejenom u firm z USA, ale celosvětově. Proč jsou však malé firmy výnosnější než velké firmy? Za prvé, mají větší prostor k růstu. Velikost firmy je definována na základě její tržní kapitalizace, čili hodnoty všech jejich akcí dohromady. Za malé firmy v USA jsou považovány ty, jejichž hodnota se pohybuje mezi 300 miliony až 2 miliardami dolarů, což je trošku úsměvné, že miliardová firma je považována za malou firmu. Ale existuje prostě celá řada větších firm Midcaps, caps a Megacaps, mezi které patří giganti jako Amazon, Microsoft, Apple a Facebook. Tyto velké a mega velké firmy o hodnotě desítky až stovky miliard dolarů působí často mezinárodně a stojí na vrcholku potravního řetězce. Čím větší firma se širší působností, tím obtížnější je pro ní zdvoj nebo strojnásobit své zisky. Oproti tomu menší firma O hodnotě v řádu stovek milionů dolarů nejspíš daleka nedosáhla svého maximálního potenciálu a může své zisky a velikost znásobit snadněji, jelikož má jednoduše větší prostor k růstu. Malá firma, která vyroste ve středně velkou a pak velkou a nakonec se z ní stane mega cap, přinese svým investorům pohádkové zhodnocení. A zde přichází za druhé. Malé firmy jsou ziskovější, protože jsou rizikovější. Malé firmy nemají tak dobrou zákaznickou základnu, nemají tak dobrou značku, mají horší a dražší přístup k financování a obecně stojí na mnohem vratších nohách než velké firmy, které už prorazily. Kvůli této nestabilitě jsou mnohem náchylnější nadějní na trhu a různé krize, se kterými si prostě nedokáží poradit tak dobře, jako jejich větší konkurence. Malé firmy tedy zažívají častější neúspěch než velké firmy. V praxi se to projevuje tím, že jsou malé firmy volatilnější. Cena jejich akcí je jako na houpačce a roste a padá o více než cena akcí větších etablovaných firem. Za podstoupení tohoto vyššího rizika malých firem by racionální investoři měli požadovat vyšší výnos než u velkých stabilních firem, což, jak nám ukazují historická data a akademické výzkumy, se ve skutečnosti děje a investice do malých firem se navzdory nebo právě díky vyššímu riziku vyplatila. Takže shrnutí... Malé akciové firmy byly a nejspíš i nadále budou výnosnější než velké firmy, protože za prvé mají větší prostor k růstu a za druhé jsou rizikovější. A investor musí být logicky za podstoupení vyššího rizika odměněn vyšším výnosem. Jinak by investování do malých firm nedávalo smysl. Přejdeme k druhé části. Jak zachytit tyto vyšší neboli prémiové výnosy z malých firm? Nabízí se jednoduché řešení. Koupit si prostě ETF na malé firmy. Nemůže být nic našího, než přidat do portfolia například iShares MSCI World Small Cap ETF, které v sobě zahrnuje 3432 malých firm ze 23 zemí vyspělého světa a všech odvětví podnikání. Tento fond je navíc na seznamu ETF bez transakčního poplatku u broukra Degiro. Můžete do něj tedy pravidelně přes Degiro investovat a za nákup či prodej nezaplatíte žádný poplatek. Účet u Degira si můžete otevřít přes odkaz pod videem z pohodlí domova. Jedná se tedy o ideální řešení pro získání vyšších výnosů z malých firm. Bohužel to není tak jednoduché. Toto ETF je skvělý způsob, jak diverzifikovat portfolio a jak k velkým firmám z globálních ETF, jako je třeba iShares Core MSCI World nebo Vanguard FTSE All World, přidat malé firmy. Jenže toto ETF není úplně ideální k zachycení prémiových výnosů z malých firm. Důvodem jsou small cap growth, neboli podtřída malých růstových firm. Historicky se jedná o nejméně výnosnou skupinu akcí. Jsou to malé firmy, které se obchodují relativně draze vzhledem k jejich obratu či zisku. Často dokonce ani žádný obrat a zisk nemají, protože vlastně ani nemají žádný hotový produkt nebo vydělečný business model. Očekávají se však od nich do budoucnosti zázraky a proto jsou už dnes naceněny velice vysoko. Problém je, že se tyto zázraky většinou nenaplní. Malé růstové firmy tak nabízejí spíše podprůměrné výnosy a táhnou návratnost celé skupiny malých firm směrem dolů. Pokud chceme získat nadprůměrnou návratnost malých firm, potřebujeme vyřadit small cap growth což se v iShares MSCI World Small Cap ETF neděje, jelikož MSCI vybírá firmy zjednodušeně řečeno jen na základě velikosti a nepřehlíží k jejich ziskovosti nebo PI hodnotě, podle které lze určit, jestli se jedná spíše o růstovou firmu, ty mají vysoké PI, nebo hodnotovou firmu, ty mají nízké PI. Jak se tedy zbavit malých růstových firm, které nás připravují o prémiové výnosy z malých firm? Máme tři možnosti. Za prvé, ETF kopierující index SP Small Cap 600 Podobně jako index SP 500 zahrnuje 500 největších amerických firm, tak index SP Small Cap 600 zahrnuje 600 malých amerických firm. Proč zrovna tento index? Protože SP má pro výběr firm do svých indexů poměrně přísná kritéria. Akcie musí schvalovat komise. Pro nás je v tomto případě nejdůležitější kritérium, které říká, že aby mohla být firma přidána do indexu, musí být minimálně dva kvartály za sebou zisková. Tím dosáhneme toho, že jsou z výběru automaticky vyřazeny všechny firmy, které nejsou ziskové, a zbavíme se tak těch nejhorších firm z podtřídy Small Cap Growth. Na výběr máme ze tří ETF. -ek. Největší je od iShares, následuje to od Lixoru a fond od Invesca je nejmenší. Invesco a Lixor mají syntetickou replikaci a díky tomu mají i nižší TER než ETF iShares, které má fyzickou optimalizovanou replikaci. Invesco a iShares mají domice v Irsku, Lixor v Lucembursku. Invesco a iShares jsou distribuční, Lixor akumulační. Pokud bych si měl nutně vybrat, asi bych šel do iShares, už jen kvůli velikosti a fyzické replikaci, ačkoliv vysoké TER a distribuční struktura mi úplně nevyhovují. Za druhé, etf na malé dividendové firmy. Filtrujeme akcie na základě jednoduché logiky. Firmy, které si mohou dovolit vyplácet dividendu, mají nejspíš relativně slušné zisky. On by se podíl na zisku špatně vyplácel, kdyby firma neměla z čeho. I když to se občas děje a firmy vyplácejí akcionářům více, než si můžou dovolit, nebo si na dividendy dokonce půjčují. Například, aby krátkodobě uspokojili své akcionáře, nebo si udrželi pověst dividendových aristokratů či králů. Ale to odbočuju. Tím, že investujeme do malých dividendových firm, eliminujeme ty s nízkými a žádnými zisky. Chci zde zdůraznit, že myšlenka nestojí na dividendách samotných. Nejsou to dividendy, které přinášejí vyšší návratnost, jelikož z racionálního a matematického hlediska je irrelevantní, jestli firma dividendu vyplácí nebo ne. Ale o tom jsem se už víc napovídal v jiných videích. Dividendy zde využíváme pouze jako přibližný filtr, abychom se zbavili malých růstových firm, pro které jsou typické nízké a žádné zisky. Zůstanou nám jen takové firmy, ze kterých získáme prémiové výnosy. Bohužel nemáme na výběr moc ETFek, pouze 3. Dividendové small cap akcie nabízí pouze Wisdom 3, a to distribuční z rozvojových zemí a akumulační a distribuční z Evropy. Všechny se sídlem v Irsku a fyzickou replikací. Dříve měl Wisdom 3 i ETF na malé americké dividendové akcie, ale tento fond byl uzavřen. Nejspíš o něj byl malý zájem. V době uzavření měl fond pod zprávou pouze 7 milionů dolarů. A který z nich bych si vybral? Aktuálně jsou rozvojové země podhodnocené, takže Wisdom 3 Emerging Markets Small Cap Dividend ETF vypadá rozumně, i když ter už je docela vysoký. Zbývající dva ETF fondy jsou na evropské akcie. Distribuční má velikost 38 milionů eur a akumulační pouze 8 milionů. Vzhledem k tomu, že ETF na americké akcie byl uzavřený při 7 milionech, tak bych se akumulačnímu ETF o hodnotě 8 milionů vyhnul, i když dávám akumulačním fondům jinak přednost. A třetí možnost, která mně osobně přijde nejlepší, multifaktorové ETF. Z již zmíněného třífaktorového modelu od FAMI a Frenče víme, že kromě malých akcí měly historicky vyšší návratnost i hodnotové akcie, které jsou opakem růstových akcí. Pokud tedy najdeme ETF na malé hodnotové firmy, small cap value, získáme přesný opak malých růstových firm. Oproti tomu předchozí dva způsoby byly jenom přibližné a umožnili odfiltrování firm s nízkými nebo žádnými zisky. Tím, že navíc kombinujeme dva faktory, velikost a hodnotu, můžeme dosáhnout dokonce ještě vyšší návratnosti. Historicky patří totiž malé hodnotové akcie k nejvýnosnější potřídě akcí. Jestliže malé firmy z USA měly průměrnou návratnost 12% ročně, tak malé hodnotové firmy měly dokonce 13,9%. Pokud to stáhnu například na začátku videa, tak 100 000 investovaných do malých hodnotových akcí by se nám za 30 let při návratnosti 13,9% zhodnotilo na skoro 5 milionů korun. O 2 miliony korun více než pouze u malých akcí a o další milion více než u investice do S&P 500. je jen o ilustrativní čísla, o dlouhodobé průměry. Ve skutečnosti budou období, kdy budou rozdíly menší a období, kdy budou rozdíly markantnější. Jelikož se jedná o nejpřesnější ze všech tří způsobů, jak odfiltrovat malé růstové akcie, a jelikož získáváme expozici hned na dva silné faktory, dávám tomuto způsobu přednost. Musím však dodat, že hodnota jako druhý faktor přináší i vyšší riziko. Podobně jako u malých firm, i zde je vyšší návratnost odměnou za podstoupení vyššího rizika. Nic není zadarmo. K dispozici máme pouze dva ETF fondy. Jedná se o Spider MSCI Small Cap Value Weighted. Jeden zaměřený na evropské akcie a druhý na americké. Oba mají domice v Irsku, jsou akumulační a mají fyzickou optimalizovanou replikaci, který je poměrně rozumných 0,3% ročně. Které z nich bych si vybral? Investují do obou dvou. Jak do ETF na USA, tak do toho na Evropu. Úplně nejraději bych dal přednost globálnímu ETF, kde jsou malé hodnotové firmy z celého světa, a to jak vyspělých, tak rozvojových zemí. Jenže takový ETF fond není k dispozici, takže beru nejlepší možnou variantu. A na závěr důležité upozornění k rizikům a úskaly. Jak jsem během videa několikrát zmínil, při investování do malých a případně malých hodnotových firm podstupujeme rizika, která u větších stabilnějších firm nejsou tak silná. Tato rizika se pak projevují větší volatilitou, čili divokými růsty a pády. A je prokázané, že vysoká kolisavost způsobuje lidem stres a dokonce fyzickou bolest, což vede často ke zhoršené kvalitě života a špatným finančním rozhodnutím. V konečném důsledku si můžeme nadměrným investováním do malých akcí spíše ublížit. Proto bych malé či malé hodnotové akcie doporučil jen zkušenějším investorům a hlavně jen v menším množství. Jejich očekávaná vyšší návratnost je silným lákadlem. Navzdory tomu by neměli tvořit hlavní část portfolia. Jedná se spíše jen o doplně. Sám mám v malých hodnotových akcích aktuálně pouze 15% svého portfolia a naprosto drtivých 70% je ve velkých stabilnějších a tím pádem méně riskantnějších firmách. Další věc, kterou je třeba si uvědomit, je, že prémiové výnosy se projevují v dlouhodobém horizontu. Krátkodobě ceny silně kolísají a dokonce existují dlouhá období 5, ale i 10 let, kdy malé akcie zaostávaly za velkými, stejně jako hodnotové akcie zaostávaly za růstovými. Popravdě právě posledních 10 let na tom byly růstové a malé růstové akcie velice dobře. Na to období, kdy se cyklus otočí a je to vzhůru nohama, jsou normální a historicky k ním došlo několikrát. Pro investora to však může být velice nepříjemné a bolestivé období. Investovat 10 let do akcí s šílenou volatilitou, které navíc ve výnosech zaostávají za S&P 500, může vyvolat silné pochyby a pocity zklamání i v nejodhodlanějších investorech. Investice do malých či hodnotových firm je běh na dlouhou trať a vyžaduje silnou trpělivost a slepou odhodlanost. Řeč je o 20, ale i o 30 letech bez jakékoliv garance, že vyšší návratnosti dosáhneme. Ano, nemáme žádnou jistotu. Vyšší návratnost by měla být vzhledem k vyššímu riziku racionální. A je to podloženo historickými daty. Ale budoucnost je prostě nejistá. A i když budou prémiové výnosy přetrvávat, Nikdy je nedokážeme zachytit v plné výši. Investování do malých firm je nákladnější. Je jich více, je potřeba více práce a analýzy, více obchodování, jsou méně likvidní a fondy na malé akcie jsou obecně malé a nemají takové úspory z rozsahu jako gigantické fondy na velké akcie s dobrou likviditou. Stačí srovnat roční nákladovost u ETF na malé firmy a ETF na S&P 500 nebo MSCI World a rozdíl je zřejmý. Zároveň ETF používají různou metodologii a různá kritéria, kvůli kterým nezachycují malé firmy přesně tak, jako akademické studie, kde spousta problémů z praxe odpadá. Kvůli vyšším nákladům a kvůli nepřesnému výběru firm je pak nereálné očekávat, že získáme prémiové výnosy v plné vyšší. Obecně je rozumné počítat s polovinou historických prémií. Pro malé firmy je to 1% nad průměrem trhu a pro malé hodnotové firmy 1,5 až 2% nad průměrem trhu. Jestli má investování do těchto firm smysl, záleží čistě na vás. Na jednu stranu můžeme získat o něco vyšší výnosy a zvýšit faktorovou diverzifikaci. Na druhou stranu tak komplikujeme naše portfolio, zvyšujeme tak šanci chyby a můžeme si kvůli vyššímu riziku, volatilitě způsobit nemalé trápení. Mé osobní doporučení zní: pokud jste nováčci, chcete mít s investováním co nejméně práce a nejméně starostí a máte kratší investiční horizont než 20 let, nestojí vám to za to. Pokud už však máte zkušenosti se silnou volatilitou akciových trhů, investování vás baví a máte před sebou více než 20 let, stojí malé či malé hodnotové firmy za zvážení. Pokud vás toto téma zajímá a chcete více informací, abyste si udělali lepší obrázek, podívejte se na tato videa. Ve všech se tematikou malých akcí zabývám. Odkazy na videa najdete v popisku pod videem. Pokud se vám toto video líbilo, budu mít radost, když mi to dáte najevo lajkem, komentářem pod videem a budete toto video sdílet s lidmi, které by mohlo zajímat. Toto video vzniklo jako odměna pro mé pravidelné podporovatele z členské sekce na stránce www.bymycoffee.com Lomeno Investiční BR. Odkaz najdete pod videem. Vytvořit jedno video zabere 15 až 20 hodin intenzivní práce a v případě obzvláště dlouhého videa, jako je toto, i přes 20 hodin. Pokud se vám má video líbí a chcete mě podporovat v další tvorbě, budu vám vděčný za příspěvek na virtuální pivo. Můžete mě podpořit jednorázově nebo pravidelným měsíčním členstvím od 2R er měsíčně, což je zhruba 50 korun. Pokud se cítíte velice štědře, můžete přispět i více. Členové mají přístup k řadě videí dříve, než se objeví veřejně na YouTube a další výhody. Více informací najdete na webu. Pokud už znáte Patreon, je to velice podobné, akorát stránka Bajmy a Coffee si bere menší provize než Patreon a více příspěvku tedy zůstává mně. Moc děkuji všem divákům a podporovatelům, bez vás by to nešlo. Na zdraví! A těším se na vás v dalším videu a snad už s lepším hlasem, protože teď jsem trošku nachlazený, takže možná jste si všimli, že můj hlas není úplně to pravé ořechové. Takže uvidíme se příště. Bye bye!